Vítám vás u nového a prvního letošního dílu podcastu Nastav duši. Dnes je tady Michaela Mrázková, která je jednou z prvních certifikovaných lektorek KonMari metody v České republice. Míšo, vítej. Děkuji. Partnerem dnešního dílu podcastu je Nebaleno. Bezobalový obchod s potravinami, přírodní kosmetikou a ekologickou drogerií. Jana a Alex v roce 2016 založili první bezobalovou drogerii v České republice. Tou začali. Následovaly další prodejny v Praze a také bezodpadový e-shop. Nebaleno trvá na tom, že zero waste nakupování nemá být jen ekologické, ale i ekonomické. Proto nabízí potraviny v biokvalitě i v konvenční kvalitě za běžné ceny. Takže se u nich nemusí bát nakupovat ani třeba studenti. Naopak, zboží u Nebaleno zakoupí levněji než v balené podobě. A proč se Jana s Alexem rozhodli obchod v České republice založit? Vlastně ze sobeckých důvodů, jak oni sami říkají. Milují tury v horách, procházky v lese, koupání v řece. Přejí si, aby příroda pro nás zůstala krásná a zdravá, abychom si co nejvíc užili. Abychom v ní mohli pozorovat zvířata, šnorchlovat bez plastů kolem. Aby byl čerstvý vzduch a všude stromy. Pokud to cítíte stejně, tak je možná na čase zavítat do nějaké z jejich prodejen a vyzkoušet Nebaleno na vlastní kůži. Buďme změnou, kterou chceme vidět. Jdeme hned na téma chaosu. Mně se zdá, že dnešní doba umí být velmi chaotická a lidé se v ní ztrácí. Jak podle tebe na nás může působit chaos, který máme doma? Krom toho, že je kolem nás všude, tak ještě ten doma. Jaký to na nás může mít vliv, když je doma chaos? Jdeme hned. Pojď, hele, jdeme do chaosu. Hned k jádru. Jak na nás může působit chaos? No, může na nás působit hodně. A čím ho je více, tak tím na nás působí víc. A myslím si, že si řada lidí neuvědomuje, že prostě všechny věci, které máme doma, tak jsou vlastně takovým naším jako prodlouženým tělem energetickým a všechno to, co máme, co vlastníme a v jakém je stavu, tak se vlastně neustále propisuje do toho našeho bytí. Prostě kdekoliv jsme, tak je to pořád s náma. Takže jako můžeme někam vycestovat a když ty věci prostě nemáme v pořádku, tak to tak jako někde zamkneme, tak to prostě s náma je i dál a když se vrátíme, tak s tím zase budeme prostě nějakým způsobem konfrontovaný. Takže určitě působí to velmi. Já se vlastně ptám i v souvislosti s tím, že tu máme nový rok a s novým rokem přichází u mnoha lidí spoustu vizí a změn, co by chtěli udělat jinak. A z toho, co vlastně vím o tobě a o KonMari metodě, tak je to právě o těch vizích. O tom, že ty si dáš nějakou vizi, že bys právě chtěla žít třeba jiný život, ale jdeš na to právě skrze domácí úklid. Vysvětli lidem, jak vlastně teda to funguje, protože si lidi řeknou, a tak uklidit si, tak to je nejvíc oprus věc, kterou jako nikdo nechce dělat, že jo, prostě uklidit si doma, změní se mi život, dobrý, no. Jak to funguje? No, ono je právě zajímavý, že my vlastně v rámci KonMari metody tak používáme úklid, třídění a organizaci vlastně jako takový nástroj osobního rozvoje. Takže ty vlastně právě se pracuje se s vizí, na začátku vizí ideálního života, součástí té vize ideálního života je ideální domov, jak by člověk chtěl ideálně trávit den, může to být ideální práce, patří tam určitě ideální šatník, to se nám pak hodí při tom třídění. A vlastně my tímhle začínáme a všechno potom to úsilí potom, jako kdy pro někoho to může být teda jako ta nuda, nebo já bych řekla, že to je nuda, no, ono je to chvilkama docela dobrodružný s těma klientama, ale kdy prostě my pracujeme s těma věcma a přibližujeme se té naší vizi.
Vlastně během toho třídění se líp poznáváme, vlastně reflektujeme i ten náš život, jako aha, tak tohle jsem prostě byla v nějaký době, proto mám tuhle věc, ale teď už to jako nejsem, teď už se s tím můžu rozloučit. Takže vlastně i v průběhu toho třídění celého se jako líp lidi poznávají. A když se ideálně prostě osvobodí od řady těch věcí, tak vlastně na konci se tak jako můžou nadechnout a podívat se na tu svoji vizi a říct si tak a teď konečně mám prostě prostor na to realizovat ty věci, na který nebyl čas, protože jsem prostě se musela o ty věci starat. To je, mi nahazuješ na otázku, takže vlastně, že napadá, jo, teď si to člověk říká, poslouchá to, říká, na tohle vůbec nemám čas. Na takovýhle nějaký tady jako třídění prostoru, holky, sorry. Ale ono asi teda s tím, že ty si na to ten čas opravdu uděláš, tak pak přichází ten čas, ne? Díky tomu vlastně ten volný čas. Přesně tak, jako s tím přichází spoustu svobody a lidi jako někdy, mně přijde, že některý lidi odrazuje zrovna jako ta KonMari metoda, že si prostě říkají, no jo, ale to prostě musí zabrat úplně mraky času, proč mám jako všechny věci jedné kategorie nanosit na jedno místo a trávit tím prostě mraky času, no to se mi přesně nechce, jo, já si tady chci prostě jenom otevřít tamhle šuplíček, tamhle skřínku, nějak to prostě přeorganizovat a tím to jako ukončit, no jasně, určitě to takhle jde a je to super, že se do toho lidi vůbec chtějí pustit, to já jako vůbec nechci jako zkazovat, že si někdo přeorganizuje šuplík, to je jako paráda, ale aby to fakt šlo jako do hloubky a aby to mělo prostě ten transformační efekt na ten život toho člověka, tak je fakt jako hodně důležitý, aby tomu člověk věnoval nějaký čas. Protože stejně ty věci, které prostě máme kolem sebe, tak jsme je nezískali za jeden víkend, jak se lidi představují, jako že tak jako zvládneme to za víkend, no nezvládneme, jako fakt ne. Zvládne se za víkend asi v oblečení třeba, když jako ještě ho někdo má mnohem víc, že to ani za víkend jako nezvládne. Jo. Takže určitě jako je to investice, je to prostě takovej jako běh na delší tráť, zabere takový třídění, jako takhle je to hrozně individuální podle toho, kolik má člověk věcí, ale rozhodně je to několik měsíců, jo. Pokud je někdo teda jako že v 1+KK má hodně málo věcí, tak to může zvládnout v takovém tom japonském duchu jako velmi rychle, ale tak bych řekla jako z hlediska těch českých domácností, jak to vídám, jak pracuji s klientama, tak je to opravdu na několik měsíců. Proč máme podle tebe, Míšo, hodně věcí? Většinou. Proč máme prostě v těch domácnostech hodně věcí dneska, v dnešní době? Tak já si myslím, že to je taková jako kulturní záležitost, že jsme tak jako vlastně vychovávaný, tak jako materiálně v té naší společnosti, že když prostě jsme úspěšní a daří se nám a tak jako prosperujeme, tak to nějakým způsobem přece dáme najevo těm ostatním, jak se jako dobře máme a že se jako obklopíme prostě těma všema jako kvalitníma věcma. A bohužel se to velmi často jako vymkne kontrole, že lidi pak tráví víc času tím, aby zajišťovali ty materiální prostě svoje potřeby, než aby se třeba opravdu jako věnovali tomu, co mají rádi, aby měli více času na cokoliv, že jo, na koníčky, na kvalitní vztahy, prostě všechno. Myslím si, že je to prostě o tom se jako zastavit a položit si otázku, jestli to, co žiju, tak jestli je člověk spokojený, jestli má radost, jestli zažívá radost v životě. A pokud to tak není, tak se podívat na to, jestli třeba nemám moc věcí, není třeba na tom nějak zapracovat. Ale já teď, jak jsem to říkala, tak bych nerada zase jako působila, že bych jako ráda, že bych jako kázala, ať jsou lidi úplně jako minimalisti, že jako nic nepotřebujou a jako ať jdou někam do ašrámu a tak, jako, tak to úplně jako nemyslím. Ale jako myslím si, že to je o těch prioritách a o tom, že když člověk ví, co chce, zná se,
tak se obklopuje i jako kvalitníma věcma a není špatný, když má člověk rád. Prostě já sama mám ráda jako velmi kvalitní věci, které se mi líbí, ale není to o tom množství, ale o té kvalitě. Takže i to, že se prostě změní to spotřebitelské vnímání, že budu mít prostě ve skříni radši pár kousků, který ale fakt mi budou dělat radost. Možná jsem je nekoupila jako ve slevě, nebyly super výhodný, nejsou z žádného fast fashion, prostě řetězce. Dala jsem za ně víc, ale prostě fakt mě vystihujou a když si to vezmu na sebe, tak mi to dělá opravdu radost. A radši tam takových kousků budu mít třeba 5, prostě 10. No nemám 5-10 kousků v šatníku, ale prostě málo, než jich tam mít prostě 800 prostě a všechny výhodně nakoupený, to já vím, o čem mluvím, takže já jsem to tak dřív měla. Jo, byla jsi fashion, jakože jsi měla ráda módu? Nebo takhle. Módu můžeš mít ráda pořád, ale že jsi byla jakoby prostě takové to jako tohle to by se mi líbilo, šup do šatníku, jo? Jako no já jsem byla vyloženě jako šupaholička. Jo, hele, já jsem byla taky vlastně, ale nějak jsem se tam dostala úplně jako právě s tím proudem nějak a pak jsem si říkala, to vůbec nejsem já, ale dělala jsem to tak nevědomky. Já jsem to tak vyloženě měla, já jsem jako předtím pracovala prostě v různých jako velkých firmách a trávila jsem potom často třeba takový ty obědové pauzy nebo po práci jsem třeba prošla obchodním centrem a prostě jsem tam jako objevila hned nějaký zlevněný věci nebo co bych si jako mohla koupit a měla jsem pocit, jak jsem jako hrozně výhodně nakoupila, jo, jak jsem to jako prošmejdila, jak v tom mám ten přehled. A vlastně jsem si pak jako uvědomila, jak jsem v tom jako dobře jako lapená a že ty věci prostě potom třeba jako ani nenosím, jo, nebo prostě, že jo, když si koupíš hodně věcí jako levně, tak ono to vůbec není ve výsledku výhodný. Ano. Často mě trápily i pocity toho, jako že jsem si to vyčítala, že jsem si to jako nakoupila a chodila jsem to vracet, jo. No úplně šílený, tohle mi vůbec nechybí teda. A proč si myslíš, že to vlastně bylo? Byla jsi v nějakém jako kolotoči, jako nějak prostě ta myška, jako když jede a jede pořád to samý, jakože to je nějaký rychlej dopamin, že jo, ale ono to docela rychle, já to sama vím, že jsem jako něco koupila, jo, chvilka radosti, ale pak to jako pomine, když to vlastně je taková ta levná věc, docela dobrý, ale vlastně přesně není to to jsem si přála, prostě tady ten svetr, vím, že je fakt krásný, že tam je ta láska, že to hned, jakože to člověk hned pozná, když je to něco, co si přeje opravdu. Proč vlastně v tom člověk je? A třeba to kolikrát ani nevidí? Nebo jak se cítila ty? No, tak já jsem v té době měla hodně jiný životní styl, než mám teď. A vlastně jako bydlela jsem ve městě, žiju v Praze, chodila jsem opravdu každý den do toho zaměstnání od těch 9 prostě do těch, já nevím, 5, 6 a vlastně to, jak jsi řekla tam myškolečku, to mi přijde jako dobrý přirovnání, protože já jsem měla opravdu takovej jako vlastně jako zrychlený život. A ne, že bych tam jako neměla i nějaký jako zajímavý jako koníčky, já jsem určitě v té době já jsem cvičila jogu, meditovala jsem, určitě jsem se zajímala o osobní rozvoj, ale stejně jsem prostě v tom byla tak jako lapená, že jsem si to ani jako, já jsem si to nějakým zvláštním způsobem jako neuvědomovala, jako kdybych rozdělovala vždycky to, jako že se o tom víkendu nebo někdy po té práci, tak se něčemu jako chvilku věnuju a ono mi to udělá dobře, udržuje mě to vlastně v takovém stavu, abych pak zase jako tam kolečku mohla vlastně dál v tom kolečku prostě pokračovat. A prostě jako myslím, že v tom byla i nějaká emocionální takový, že tohle nakupování takový impulzivní je hodně spojený i s nějakým, prostě s něčím takovým emočním, že si tam něco jako vynahrazuješ. Tak já se třeba domnívám, že u mě to bylo, že jsem se necítila úplně naplněná tou prací, kterou jsem dělala. Že jsem nějak cítila, že to úplně není ono. Napadaly mě nějaký kreativní věci, které jsem si tak jako, něco jsem si psala do šuplíku, něco jsem tak jako dělala, ale prostě nebylo na to za tolik času ani energie, protože mě vyčerpávala ta moje práce. A tak jsem se v tom tak nějak zvláštně točila a nebyla jsem jako úplně spokojená. Jo, nebylo to úplně ono. Míšo, co se skrývá pod metodou Marie Kondo? Co to je?
Takže metoda Marie Kondo je japonská metoda třídění a organizace. A vlastně tím konečným cílem toho našeho snažení není právě jenom to, abychom měli dobře zorganizovanou domácnost a méně věcí, ale vlastně dosažení toho životního stylu, který si přejeme. A proto my pracujeme s vizí. A ještě k té metodě bych ráda dodala, ona má právě ten název jako metoda, protože je to prostě postup, kdy jdeme krok po kroku, nemusíme nad tím nějak prostě záhadně dumat a prostě je to jasně daný. A to se mně třeba hodně líbí, protože je to hodně v tomhle smyslu jako efektivní, jo, že třídíme prostě v tom přesném pořadí těch kategorií, třídíme po kategoriích, začínáme v oblečením, pak jdeme na knihy, na papíry, pak pokračujeme komonem, což je takový jako japonský název pro prostě rozmanitost, všechny drobnosti jako v domácnosti. Tam je fakt jako všechno. To je prostě ta nejrozsáhlejší kategorie, prostě kuchyňský věci, koupelnový, elektro, kosmetika, skoro všechno. Prostě největší kategorie. Když někdo projde, protřídí komono, tak už prošel ohněm a přešel přes uhlíky, je to dobrý. Přešel přes uhlíky a už ho čekají pouze sentimentální věci nakonec a to už je prostě, to už může být procházka růžovým sadem, protože už je jako zocelený celý té cesty předtím. A abych se dostala zpátky k tomu postupu, tak hodně důležitá je radost, že se zaměřujeme na radost. A to vnímám, že pro mnohé lidi je jako zvláštní a že to často i trochu špatně jako pochopějí. Až musím říct, že se kolikrát ošívám, jaký čtu různý články a co tady jako vychází o tom, jak lidi interpretujou z knížky prostě KonMari metodu a Marie Kondo, protože velmi často to není dobře pochopený. A co právě tam jakoby není dobře pochopený? No, z mýho pohledu tam není, je jako nějak banalizovaná ta radost. Jako kdyby ty lidi říkali, jo, takže prostě všechno vyhodím, to, co mi nedělá radost, tak to prostě všechno vyházím a vlastně to tak nějak trochu jako parodujou. Ale tam jde o to, že za tou radostí se toho jako skrývá mnohem víc, že ona ta radost nám může znít tak jako nějak euforicky nebo něco jako tak dělá mi to radost prostě, ale ono zatím je, když prostě my každou věc, kterou třídíme, tak ji bereme do rukou a ptáme se sami sebe, dělá mi to radost, ale my se můžeme i ptát jako používám tu věc ráda, slouží mi dobře, koupila bych si ji znova, zapadá do té mé vize. Těch otázek je k tomu jako víc. Je to takovej jako, je to mnohem komplexnější než jenom jako ta radost. A ta radost v tom smyslu KonMari je i takovej intuitivní první pocit, který prostě máš, když vezmeš nějakou věc prostě do rukou. A o tom je právě i ten trénink v rámci toho třídění, aby ty si jako vnímala, aby ses naučila vnímat, jak na ty věci reaguješ, jak na to jako tělesně, prostě jaká je ta tvoje odezva a čím víc jako, jak člověk třídí dál, tak je v tom jako lepší. Jo, takže tohle všechno se vlastně skrývá za tím jako konceptem radosti, jo. Takže rozhodně tam zapadá i to, že když mám nějaký věci, který třeba bychom úplně prvoplánově neřekli, že mi tak jako výrazně dělají radost, jako třeba nějaký opravdu úplně obyčejný věci, které používám každý den v domácnosti, jo, jako třeba nůžky nebo něco. Tak co, jako nůžky, můžou mi dělat nůžky radost? Ale můžou nám nůžky dělat radost, protože dobře stříhají, protože je ráda používám. A tak si je nechám, i když třeba může se i stát, že mě třeba jako na první pohled, jako vizuálně bych si třeba koupila i nějaký jako hezčí nebo designový nůžky, ale jako to třeba někdy v budoucnu můžu udělat, když si pak už těch věcí budu mít málo a řeknu si, takže já když mám od každé té věci vlastně jenom tu jednu, tak já si můžu dovolit si opravdu tu jednu věc pořídit nějakou hodně jako vychytanou. Jo? A vyměnit to potom. A potom to jako vyměnit, jo. Ale jo, jako, že prostě
že to není jenom ta radost, prostě jako jo, tak radost, no tak všechno ostatní pryč, prostě všechno vyházím. Všechno sice je jako praktický a udržuje mě naživu, nepotřebuju, ale co mi dělá radost? PlayStation. Víš, jak asi to je přesto jak je týpka, co si třídí a zůstane tam s chipsama, s PlayStationem a s nějakýma pačkorama třeba a hraje tu hru, že vlastně takhle by to mohla být ta parodie. No to je něco, mě k tomu ještě napadá jako přirovnání třeba jako s výživou, že se říká, že když prostě se zdravou výživou, že když to tělo už je jako pročištění a dobře funguje, tak ty můžeš tak jako intuitivně jíst, protože to tvoje tělo ti říká, co vlastně jako potřebuješ. No ale když si to samý řekne třeba nějaký člověk, jako no tak jdu intuitivně, na co mám chuť, tak si dám chipsy, kolu, dám si kuře, dám si čokoládu, jo, a jako takhle to úplně jako nefunguje, jo, takže já ti úplně rozumím. A to seš právě pak v tom kolečku ještě k tomu, no to je jiná kapitola. Ale co mě napadlo u toho, když jsi tady povídala, je, už ti klienti prošli pod rukama, máš nějaké zkušenosti, je to tak, že s tím, když člověk začíná a třídí, tak vyhazuje méně věcí a jak se v tom naučí chodit, tak vlastně postupně ty kategorie vlastně vidíš, že vyhazuje najednou víc, že to jakoby víc odsejpá, je to tak? No, tak tohle je jako hodně individuální, protože v podstatě mě často kontaktují lidi, kteří se dostali ve svém životě do situace, že si už s tím třeba neví sami jako poradit, že už prostě už těch věcí je tolik a i to jejich odkládání rozhodnutí, že s tím jako něco udělají, tak už je prostě, už se to stane takový jako balvan na cestě, že oni už si s ním jako sami neví rady. A může nastat jako takovej jako dvojí scénář, s kterým jsem se setkala, že ve chvíli, kdy já se jako objevím na té scéně a vlastně podpořím je, tak oni se jako odjistějí a teď úplně jako jedou, že se až jako úplně divím, že mi třeba někdo řekne, vyplní mi prostě v materiálech, že vůbec není schopný se loučit s věcma, že mu to jako vůbec nejde. A já se tam prostě pak objevím, jako kdyby se zapnulo nějaký tlačítko a prostě ten člověk prostě jede, že mu říkám potom i jako zpomalme, ať jsi jako v kontaktu pořád se sebou, jako ať to zase není úplně jako nějaká vyhazovací mašina, aby toho ten člověk jako nelitoval. Ale pak zítra kdy mám ten svetr, teď jsem ho měla tak ráda. A už tam není, viď? To jsem četla o nějakém novináři, kterýmu se líbila knížka Marie Kondo a vyhodil snad úplně všechno za jeden den, co měl jako v bytě a pak mu jako nic nezůstalo. tak to není úplně ten ideální scénář. Ale abych se dostala k té tvý původní otázce, tak já jsem říkala, že právě někdo potom teda takhle rychle jako třídí. No a někdo to má fakt jako pozvolný, vyhodí třeba jenom dá pryč prostě pár věcí. Jo, já bych řekla i ráda slovo ne vyhodí, ale dá pryč, protože to vyhození je taková jako poslední varianta. A určitě je to i jako postupná fáze. Člověk se to třídění jako zlepšuje se v tom, s těma dalšíma věcma se jako tak nějak jako zlepšuje, zrychluje, je to pro ně jednodušší se jako odpoutat od těch věcí. To je určitě taky pravda. A z mýho pohledu, když bych mluvila třeba za sebe, tak je to opravdu jako loupání cibule. Úplně celý ten proces. Protože já třeba v té první fázi jsem toho jako vyřadila opravdu jako hodně a myslela jsem si, že to už je ta konečná, jako ten pořádek jednou provždy, jak je i trošku za mě zavádějící ten název knihy Marie Kondo, protože ona je zatím myšlenka, že my opravdu třídíme jako intenzivně, vytřídíme jako maximum, co můžeme, že to je taková jakoby delší jednorázová, to k sobě úplně nejde, ale jsou to takový v těch kategoriích jakoby takový jako v rámci té kategorie jakoby jednorázový intenzivní jako úklidy, který máme takhle na víc fází prostě třídíme. A tou myšlenkou je, že takhle jako velký úklid už jako nikdy nebudeme muset absolvovat, jo? Že pak už je to právě jenom to loupání cibule, když to prostě cítím, že třeba v nějaké kategorii už se to v té rodině nějak jako nahromadilo, jako rodiny s dětma a tak dál, tam to rozhodně nebude jednou provždy, že jo, tam se to pořád nějak točí, děti rostou v oblečení, hračky a tak dál.
Takže určitě je to pak jako loupání cibule a já u sebe vidím, že vlastně ještě pořád mám v tom takovou zálibu, že vždycky jednou za čas si prostě tak jako s radostí ještě něco jako protřídím a ještě vloupu prostě tu cibuli, ještě se dostanu jako dál. Nevím kam až to jako půjde. Nejsem jako nějaká úplně, bych to řekla, nějaká asketická minimalistka. Jasně. Ale vlastně ten počet těch věcí neustále jako lehce ještě trošku jako snižuju, jsem zjistila. Klesá. No, vidíš to. Já jsem chtěla zmínit, to jsem ti ještě neřekla právě, když jsi přišla, říkala jsem, já ti chci, a pak jsem si říkala, nechám si to na podcast, řeknu to až do podcastu. Když jsem se včera připravovala, tak mě chytla normálně, začaly mě svrbět ruce, koukala jsem na hračky Thea a začala jsem je tam třídit. Když jsem se připravovala, tak já jsem si rovnou udělala samozřejmě úklid u toho, abych měla tu experience, ne, abych měla tu zkušenost. A rovnou ty jsi mě vlastně tak vyhecovala, že jsem si to jako četla, teď si říkala, tak tamhle vidím ty hračky, s čím už si Theo dlouho nehrál. A vlastně jsem tam našla jako pár věcí, které už vůbec nepoužívá, který dlouho nevzal do ruky. Já jsem to dělala zatím jenom jednou, že on těch hraček nemá tolik, ale vlastně jsem to jako otočila, protože už jsem věděla, že za první vývojová fáze už to tam prostě jenom leží a jenom to tam tak jako je, ale on už si to vůbec nevšímá, takže jsem mě včera jako vyhecovala, takže jsem vlastně třídila, tak to je dobrý. A co jsem ti ještě chtěla říct, a mám otázku, ty jsi říkala, že vyhodíte vlastně to, že ty věci vyhodíme, ta poslední možná varianta. To znamená, že nevím, jestli ta metoda, anebo ty osobně doporučuješ jiné metody nebo jiné způsoby, jak se těch věcí zbavovat. Co vlastně lidem doporučuješ? Tak jako těch možností je mnoho a v dnešní době, že jo, protože jsou hodně, líbí se mi, že u nás jsou hodně populární různě jako výměnný bazárky a ty swapy a to mě třeba přijde jako moc fajn možnost, že i člověk jako vidí kolikrát, jak si ty jeho věci ty lidi vezmou, že z nich mají radost a to je úplně super, tak to je rozhodně jedna možnost. Pak jsou různý charitativní organizace, které prostě přijímají různý druhy předmětů, to je dobrý si jako zjistit předem, aby člověk jako tam nepřijel jako s naloženým autem a oni ho zase jako neodesali pryč, protože jako zejména v oblečení některý z nich úplně jako nepřijímají, tak to je další možnost. Pak samozřejmě, já k tomu chci ještě zmínit jedno téma, že když jako vytřídíme, tak jako hodně doporučuji, aby lidi co nejrychleji vymysleli, jak ty věci dát pryč. Je to prostě energie, který makali na tom, aby se toho zbavili. A prostě mně přijde hrozná škoda, když někdo ty věci jako vytřídí a pak se mu začnou válet doma a nedej bože, on pak začne do těch pytlů chodit a začne si jako vyndavat. Pak jako no-go je ukazovat ty vytříděné věci komukoliv. Rodině. To ne, to dáváš pryč, to ti tak slušelo. To je tak skvělý, no to nemůžeš, teď to je od babičky. Jo, prostě už se to rozjede, teď jako každá ta generace máme úplně jiný témata a jako ty starší generace žily úplně v něčem jiným a pro ně to prostě není tak jako v pohodě ty věci dávat pryč, takže prostě určitě začnou hned vymýšlet, co by se s tím dalo dělat a tak a to nechcem. Chceme to prostě z toho našeho pole dostat co nejdřív pryč. A co se týče oblečení, tak já doporučuji klientům a i sama jsem schopná ty věci jim jako odvést do kontejnerů na textil. Jako určitě jsou jiné možnosti, jak se to dá prostě řešit. Moc nedoporučuju nějaké velké jako přeprodávání. Jako samozřejmě, když máme něco třeba úplně jako novýho, bylo to hodně drahý, tak jo, je to fajn, ale jako spočítat si, jestli se nám vyplatí vynakládat ten čas na to, že budu prodávat prostě, já nevím, nějaký dětský oblečení za 30 korun kus, tak jako teda takhle, nechci vůbec jako nikoho zkazovat, že to jako dělá to vůbec, ale jako jestli mu to za to stojí, jo, jako to prostě do toho investovat, protože přece jenom ono to je nafocení, měření, pak odepisování někomu, pak posílání, takže tohle všechno je v té ceně, jo, takže jako si to pak vypočítat, jestli teda má smysl do toho ten čas jako investovat na to přeprodávání. No a samozřejmě jako darování přátelům, rodině, já schovávám třeba věci po dětech, tak je schovávám pro kamarádky a
tím způsobem se to taky tak dobře jako otočí, takže všechny tyhle možnosti se nabízejí a to vyhození opravdu jako do popelnice, to by měla být jako úplně jako poslední varianta. Jo, já jsem hodně mluvila o oblečení, ale jako knihy se třeba, že jo, dají se darovat jako do knihoven, kdy jako teda takhle oni už toho taky tolik jako nepřijímají, ale darujou to někdy čtenářům. Jo, my jsme se zrovna včera bavili s tchýní, že vlastně ona se stěhovala z Ameriky a právě měla hodně knih, který prošla v rámci coachingu a byly to hezký knížky, takový ty fakt pěkný, ale nemůžeš si je vzít prostě do toho kufru. A on je nikdo nechtěl, žádný knihovně je nechtěli, protože doba je jaká je. A já jsem jí pak říkala, tyjo, vidíš, a tady u nás jsou takový i jako spousta kaváren, kam já vím, že kdybych tam přišla s tady těma knížkama a řekla bych, nechcete doplnit knihu, tak oni, jo, to berem prostě a máš i dobrý pocit z toho, že tam teoreticky prostě někdo si jednou sedne a veme si tu tvoji knížku a z ní se něco naučí, víš, nebo prostě ho to třeba někam posune, jako to jsou takový ty malé věci v životě, které můžou někomu úplně změnit prostě svět a to mi přijde hrozně hezký, takže vlastně k těm věcem, jak si přesně říkala, ta radost, tak já jsem třeba osobně přišla na to, že to vyhozování, to je jako pro mě takový že se mi jako nechce, ale když vím, že můžu někomu tím udělat radost, tak mi to jde jako líp vlastně, že mě to ještě víc nadopoje tou energií. Víš, že jako, jo, tak já můžu tady tou bundou udělat radost třeba prostě kámošce, tak já si ji tam, jestli chce prostě, protože vždycky po ní koukala, víš, nebo něco takového, že to je super, že to pak hned to jde líp a je z toho lepší pocit, než to jako tak pak prostě jako někam jako dát. Určitě a většina lidí je tak samozřejmě jako vychovávaných, jo, že prostě aby prostě nebudeme vyhazovat jen tak věci, že jo, věci třeba, které jsme nepoužili. Tam je spoustu pocitů viny, když si prostě člověk něco koupí a ještě to je drahý, investuje do toho prostě peníze, že jo, čas a pak to jako nepoužívá. Tak spousta lidí si ty věci nechává jenom kvůli tomu, jako že to nepoužili. A zatím a v tom, tam už se právě, jak se mě ptala na začátku, jako co dělají s náma ty věci, tak tam už se potom rozehrává docela dost jako zajímavých vzorců, co všechno nám ty věci dělají, protože to je tak stahující energie, jo, třeba jako, nebo nechtěný dárky, jo, to jako nechat si něco jenom z toho důvodu, že prostě mi to někdo daroval a mě je teda blbý to poslat dál a vlastně i propustit tu věc, která by dělala radost někomu jinému, ale prostě si jako nechávám, protože teda musím a to je hodně jako špatná energie a do toho života nám to samozřejmě nepřináší takovou jako volnost, nějakou z hlediska našeho života, seberealizace, ale prostě tohle všechno nás hrozně stahuje. Takže teď tamhle vidím svoje knížky a taky jsem to teď řešila, že vlastně někdy má člověk tendenci si třeba nakoupit hodně knih, třeba já, když jsem do něčeho hodně zapálená a znám jednu kamarádku, která to má úplně stejně a pak se na ty knížky koukám a jak jsi říkala ty vzorce, tak tam pak začne jet takový to. Takže ty se ani nemůžeš udělat čas na to, aby ses na ty knížky večer podívala, co místo toho děláš a najednou samu sebe ještě víc jako potápím, protože jsem si na tu věc, kterou jsem si koupila prostě strašně rychle naráz hrozně knih, neudělala čas. A už seš takovým jako že se sama sebe potrháváš si ten, víš, prostě ten provaz pod sebou si ho úplně stříháš pomalu. Utápíš se v tom, že to je fakt zajímavé, co ty věci dokážou, že to je to jenom prostě věc. A jo, já myslím, že tohle má jako spoustu lidí. A Marie Kondo k tomu říká, že často můžeme mít pocit prostě v životě, že potřebujeme v té chvíli si něco jako koupit, třeba, nevím, žena červený šaty nebo něco a pak si ty šaty jako přinese domů a vůbec se jako potom už je třeba nevezme jako na sebe, jsou tam ty pocity jako výčitek, ale ona říká, že vlastně my si v té chvíli potřebujeme doplnit nějakou esenci, nějakou energii a třeba jenom ten pocit, že prostě jsem v té chvíli žena, která prostě má tyhle ty červený šaty, když se je pak jako nevezme a že si jako bejt k sobě
vlídný a jako dovolit si pak tu věc jako propustit, jako fakt si to nevyčítat, protože prostě ta věc splnila svůj účel jenom v té chvíli toho nákupu. A je teda, přemýšlím, teď je otázka, jak to teda funguje vlastně třeba s těma jako knihama, tak člověk má o to téma nějaký jako zájem, teď je takový zapálený, všechno si to nakoupí, teď to chce jako studovat, pak to vlastně jako úplně, pak to úplně jako nezrealizuje. No a teď je právě, to je hodně zajímavý podle mě. To jde jako do hloubky hodně tohle, protože vem si, že pak zjistíš, aha, tak já třeba tady neumím vytvořit ten prostor pro to učení se, nebo si musím přiznat, že teď není ten správný čas, že mám jenom chuť a už jedeš, že jo, vlastně, když jdeš jako fakt do hloubky těch věcí, tak si pak právě musíš asi říct, aha, tak jako zase jsme u toho proč, co jsi říkala, to je zajímavý. Proč jakoby to tady mám a neděje se to? Jako proč nepoužívám ty knihy? A chci je teda ještě, víš, jako je teď na ně správný čas a budu je tady skladovat, anebo je teď prostě zase prodám, nebo někam dám, nebo si je nechám, víš, jako to je. No, anebo se taky podívat vůbec jako na ten zájem, jako jak tam byl ten prostě zápal, tak ano, jako v té chvíli jsem měla teda ten zápal a jak je to teda vlastně teď? Jako trvá to ještě, je to téma, který mě tak jako takhle mě zajímá a chci si prostě o tom dál číst, nebo už je v mým jako v tom zorném poli už vlastně něco jiného a já si to teďko jenom jako vyčítám. A držím si tam ten moment, ale už tam není že třeba. Prostě, že ty knihy mám a musím si je přečíst, protože jsem si je nakoupila, tak tam si taky myslím, že je dobrý si dávat tyhle otázky a pak si třeba dovolit nějaký ty knihy jako propustit a třeba si zase pořídit jiný z hlediska toho zájmu, jako který je aktuální, jo. Ale to já zase nechci, aby působilo, on je to taky častý stereotyp, že jako vyhodí se věci a nahradí se těma novejma, jo, a takhle jako dokola. Tak to nechci, aby teď takhle působilo s těma knihama, jak jsem to řekla. Ale je to spíš o tom jako vnímat se, kde jsem teď, kde se nacházím, co potřebuju, co mě teď zajímá. A asi se vyhnout i nějakým impulzivním jako nákupům. Ty si myslím... No a co bys poradila člověku, který tohle dělá? Člověku, který je opravdu impulzivní, nakoupí prostě přesně takhle skrze emoce. Jak si má ten člověk nějaký recept pomoct? Jak má začít? Tak to řeknu, s tím mám zkušenost osobní. Můj recept je takovej, že já si vedu seznamy. Mám je rovnou v telefonu, ne někde zapsaný, aby to bylo schovaný, jo, prostě na jeden dotyk prostě vidím seznam a tam mám napsaný, jak třeba seznamy věcí, které potřebuju pro děti, které potřebuju já sama, nějakým způsobem si buduju třeba šatník, takže přesně vím, že potřebuju třeba nějaký základní kousky a když se takhle někde vyskytnu, tak já teda málo nakupuju, moc se jako nevyskytuju, takhle jako někde v obchodních centrech mě to vůbec nedělá dobře, to jsem jako pochopila, že bylo předtím nějaký takový zvláštní, nevím co, trýznění, ale vůbec mi to nedělá dobře a prostě držet se toho seznamu. A určitě můžu si prohlídnout ty věci, jo, ale nechytit se na to, nenechat se do toho jako lapit na ty akce slevy, prostě vůbec jako nejít, nenechat se do toho vtáhnout. Pak další věc, nenahrazovat si tím něco. Když jsem jako emocionálně v nepohodě, necítím se, chci si nějak jako zvednout náladu, tak nedělat to, jo, najít si něco jiného, jo, prostě, jsem chtěla říct, dát si něco dobrýho, tak to je zase taková, to nechci nikoho nabádat zase k nějakým jiným, jo, jako závislostem nebo tak, ale prostě hledat nějaký jiný způsob, jak jako já si myslím, že tam je i taková touha se třeba i zbavit nějakého jako nepříjemného pocitu, tak najít jiný způsob, jak se ho zbavit. Pro mě je to třeba procházka. Procházka v lese, jo, v přírodě prostě. Tak to je lepší než procházka v shopping centru. Jej, vaše peněženka nebude brečet. Jako, jo, já jsem právě vyměnila procházky v shopping centrech za procházky v lese a jako dělá mi to nesmírně dobře, takže to je určitě jako taky dobrá strategie a no, to jsme asi vyjmenovali, nějaké doporučení. Mám tady takovou častou větu, nebo respektive mě ta věta napadla jako první, když se třídí doma, to se bude hodit. A tak mě zajímá, jaké nejčastější věty vlastně lidi podle tebe říkají, když třídí doma, nebo jakou ty máš zkušenost?
No tak to se bude hodit, to je samozřejmě úplně ta jako největší jako obava. Na to Marie Kondo říká, to se bude hodit je tabu. Takže jaký další věty? No, já bych řekla, jako během toho třídění se mě hodně ptají na to, jako jestli se mi to líbí, jestli si to mají nechat a vlastně snaží se tak trošku jako tu zodpovědnost tak trošku hodit i jako na mě, abych jim jako pomohla se rozhodnout. Aha. A to jako mý klienti velmi rychle poznají, že tudy cesta nevede, protože já vlastně jsem jako v roli tak jako průvodkyně. Já tam jako s nima jsem, držím ten prostor, dávám jako tipy, doporučení, ale rozhodně za nikoho nerozhoduju, co si jako má ponechat. To je na každém člověku. Já dávám akorát, já odpovím vlastně dalšíma otázkama, jako koupila by si to znova a jako doplním jenom další otázky, rozhodně za nikoho jako nic nerozhodnu, to musí člověk sám a to je právě to hodně důležitý v rámci toho celého procesu, jako naučit se prostě jako rozhodovat i za sebe, jako co se mi líbí, co jsem já, že často jsou to často máme i nějaký vzorce z rodiny, od rodičů, od partnerů, že si lidi jako nechávají vlastně určovat, co by se jim jako mělo líbit a oni sami neví. Oni jako, nikdo jim ty otázky od dětství nepokládal. Maminka vybrala v oblečení, jo, pak partnerka a jako co se mně teda vlastně líbí, jo. Lidi to až některý uvádí jako do rozpaku nebo do takových zvláštních jako emocí, jako aha, takže ono je to jako na mě, já to jako můžu rozhodnout, co v tom svém životě jako co si jako ponechám. No mně to právě přijde hodně zajímavý, že oni se tě jako ptají, že vlastně jako ani vlastně, že ten člověk opravdu zjistí, že není schopen se rozhodnout za sebe, jestli tu věc má rád nebo nemá. To je vlastně, víš, to zní úplně jako bizárně, jakože kam jsme se to, víš, jako až vlastně v uvozovkách dostali, že my ani nevíme, jako proč to tam je, jestli to vůbec máme rádi, to je hodně zajímavý. To je vlastně taková zajímavá studie, když takhle seš u těch lidí, to se ti musí jako zajímavě scházet. Taková, máš research, děláš takovou, no. Určitě, to mě na tom právě neskutečně baví, to je takový jako neustálý research. No, to je dobrý. A víš, co mě zajímá, jak se metoda staví k věcem, které jsou rozbité? Jak vlastně s tím pracuje metoda Marie Kondo? No tak tam je otázka, jestli jsou nějakým způsobem jako opravitelný, tak určitě jako je možnost si je dát stranou, odnést ty věci třeba k švadleně, na vyspravení. No a samozřejmě ty, který jsou už prostě rozbitý nějak tak jako nenávratně, tak s těma se musíme rozloučit a to si myslím, že je třeba fajn i u dětí, když třídíme s dětma, tak zrovna ty rozbitý hračky, tak jsou je takový hezký na trénování ty děti zrovna učit těmhletěm hračkám jako poděkovat a rozloučit se s nima. A ne, že jako my jako vezmeme, aby oni to neviděli, aby jim to nebylo líto, ale fakt je na to jako upozornit a říct jim, aby té hračce jako poděkovali. Mě takhle překvapil kolikrát syn, jak jako vlastně jak mu to přijde jako přirozený, ty věci jako poděkovat a ještě k tomu řekne nějaký hezký větičky, jako že v té hračce řekne, jo, jako líbil ses mi, já hezky jsem si s tebou hrál a jako to a teď už se teda rozloučíme, ale jako takhle rozhodně to nebere, tak jako někdy to vůbec nebere v pohodě, jo, že se to jako vyhazuje, ale to poděkování, že jim přijde hodně jako přirozený, že my jako než něco dáme pryč, tak té věci děkujeme. Jo, a to hodně pomáhá některým lidem, jako, kterým dělá problém se od těch věcí odpoutávat, že ve chvíli, kdy se tam jako poděkuje té věci, dá se jí ten respekt za to, že nám v životě nějak sloužila, tak pro ty lidi je to pak jako jednodušší to uzavřít. Že si to vnímám, že to jako, že to není jenom takový jako jo, děkuju, ale že to člověk jenom tak jako vysloví, ale že fakt jako energeticky, že se tam jako něco jako uzavírá, jo, jako děkuju, loučím se s tebou, už jako, už nejsi moje, můžeš jít k někomu jinému. Když se v prostoru necítíme dobře i po nějakém třídění, kde může být chyba? Když tam vlastně ta energie jako neproudí, když to furt blbý, kde se stala ta chyba? To je výborná otázka, já zrovna tohle téma mě teď hodně zajímá, očista prostoru. To je pracovat s očistou
pracovat s vykuřovadly a nějakým způsobem vědomě ten prostor očistit. Těch technik je hodně. A já s očistou v rámci konzultací pracuju, úplně s takovou jako základní v rámci úplně každý konzultace. A určitě se dá udělat jako hloubková očista prostoru, která je jako už trošku delší. A hodně to stojí za to, protože lidi si často neuvědomují, že místnosti jsou v podstatě něco jako nádoby a nádoby na energii. A lidem přijde naprosto přirozený, že myjeme nádobí, že jo, špinavou skleničku, ale to, že vlastně prostor nasává veškerý jako energie a to, co se tam dělo, takže když máme třeba nějaký prostor po bývalých majitelích, tak my často nevíme, co se tam dělo, jestli tam probíhaly nějaký hádky nebo něco prostě dramatického. A můžou to být fakt jako i starší, v nějakých jako starších jako budovách, tak tam samozřejmě historicky může být toho spoustu nahromaděného. No vůbec jako nebudu zmiňovat nějaký prostory jako nemocnice nebo úřady, tam bych jako zavedla jako povinný nějaký jako vykuřovadlo do ruky. Vykuřování, jo, by se nějaký detektory kouře by se zbláznily, ale prostě v těch prostorech to je, my to cítíme, není v tom, myslím si, že není v tom jako nic jako tak strašně jako ezoterického, jak to na některý lidi může působit. Je to prostě to tak je. A myslím, že každý člověk zažil, že prostě vejde někam do místnosti a prostě jako necítí se tam, cítí se tam jako instantně jako blbě. A pak třeba zjistí, že tam předtím byl nějaký konflikt, takový to, jak se říká, že by se ta atmosféra dala dusno jako kraje, tak to tam prostě je. Ale ze vším se dá prostě pracovat a když se tyhle ty dva procesy jako doplní, to třídění a ta očista prostoru, tak je to pak jako Super. Jaký metody teda existují pro lidi, kteří vůbec o tomhle v životě neslyšeli, toho očištění prostoru? No tak, určitě je hodně důležitý zase pracovat s nějakou vizí a s nějakým záměrem, jo. Proto já prostě vždycky na začátku s klientama pracuju s tou vizí ideálního života a už do té očisty se dá vstupovat s tím, že my vyjádříme nahlas nějaký záměr. Záměr toho úplně obecně, že chceme propustit to, co už nám neslouží, jo, ať z hlediska energie, jak z hlediska prostě věcí. A s tím potom můžeme pracovat různými způsoby. Já jsem zmínila ty vykuřovadla, tak je něco jako jednoduchýho, co může udělat prostě každý, tak si prostě vzít svazek bílý šalvěje a prostě s nějakým záměrem ten prostor projít, pročistit. Samozřejmě to můžeme pak podpořit tím, že si k tomu něco zaspíváme nástrojema, ale to už se pak zase dostávám dál. Úplně nejjednodušší způsob je taky vyvětrat všechno otevřít. To samozřejmě neřeší něco hloubějce jako uloženého, ale takový, když se cítíme bez energie, tak prostě otevřít. Já to dělám i pravidelně jako ráno, že hodně nechávám přicházet tu čerstvou energii do té domácnosti, takže otevřít, vyvětrat. A můžeme používat i vonný tyčinky, že si zapálíme. Jsou různé možnosti a je fajn to dělat i jako pravidelně tu domácnost jako pročistit. Super. Ty tady, Míšo, máš na stole takový 2 instrumenty, se kterými já jsem se tady úplně, nebo já jsem se do nich nadchla, protože to bylo tak, že Míša to tady položila, představila mi, já je vůbec neznám a okamžitě jsem se do nich zamilovala. Mohla by si popsat, co to je? Tak, to jsou ladičky. A jsou to vlastně takový terapeutický léčivý nástroje, které jsou naladěný na vibraci, tadyhleta je na vibrace slunce, vibrace země. Tak se mě teď na to zeptala, tak jsem se teď tak jako zasekla, že nejsem nějaká odbornice, jako že bych popsala jako ladičky, ale je to, dají se používat taky dají se používat jako k harmonizaci sebe, tím, že prostě si jako rozezníme
a vlastně necháváme prostoupit ten zvuk sebou, svojí aurou. Tím se tak jako příjemně jako zpřítomňujeme a dají se používat i tak, že se různě jako přikládají na tělo, používají se v prostoru, mají prostě úplně nádherný takový jako kosmický zvuk. A je to určitě taky jako jedna z možností, jak vylaďovat a harmonizovat. Děkuju. Mě úplně právě nadchlo, že jedna z nich, ta vibrace té země, tak ti, kteří koukáte na video, tak to můžete uvidět, vy si to pak můžete přiložit takhle na tělo a samozřejmě držet to jenom takhle za to madlo. A to se vám rozvibruje celé tělo za chvilku. Fakt mě to zaujalo. Děkuju. Já jsem hrozně ráda, že jsi to přinesla. Už i proto, že řeším znělku podcastu, tak možná to bude ono. Ty, Míšo, na svém webu uvádíš, že méně věcí je více radosti. Já vím, že jsme se bavili o tom času. Cítíš ty sama, že od té doby, co jsi vytřídila věci, máš více času? No, to je výborná otázka. Určitě bych měla i více času, kdybych měla méně dětí. Super, rozhodně nechci říkat, že méně dětí více radosti, to bych asi úplně neříkala, ale je tu proměna taková, nebo je to jedna věc, kterou musíme to. Jako určitě pro mě to, že jsem prošla tím tříděním a mám vlastně méně věcí, je součástí jako velké transformace, která u mě v životě proběhla. Nechci říkat, že bylo jediný, že v tom hrálo roli jenom jako třídění a metoda Marie Kondo, to ne. Ale přišlo to prostě úplně přesně pro mě v ten pravý čas, kdy jsem vlastně byla asi 1,5 roku na mateřský a byla jsem v takové fázi, kdy jsem si říkala, tak a co teď v tom svém životě jako budu dělat, protože jsem měla spoustu nějakých jako nápadů, který už předtím jsem jako úplně nedotáhla. Jo, studovala jsem výživovou terapii, dělala jsem různé věci, které jsem vlastně úplně tak jako nedokončila, že bych je ve smyslu začala, sama jsem je praktikovala, ale nepracovala jsem s klientama a hodně mě to tím směrem táhlo. A do toho velkého třídění jsem šla nejen z toho důvodu, že jsme vlastně byli nastěhovaný nově na venkově a z mýho pohledu to tam jako nebylo ideálně uspořádaný, protože prostě synek, to je dlouhá historie, synek se narodil předčasně. Já, jak jsem si jako idealizovala, jak to ten poslední měsíc a půl prostě tam jako v tom novém domě doklepnu, tak to se vůbec nestalo. Neměla jsem pro ně koupenou ani jednu věc. A ještě jak jako byl předčasně narozený, bylo to pro mě celkově docela dost těžký jako v období. Tak jsem se tak jako od všeho odřízla a fakt jsem jako chodila prostě s ním jako v šátku prostě hodně do lesa, hodně jsem si užívala to odpojení a vlastně ten kontakt jenom s tím děťátkem. Tak prostě v jednu chvíli tam ale došlo k takovému jako zlomu, že už mě nebavilo se jenom v té realitě jako nořit do toho přítomného okamžiku s tím dítětem, ale říkala jsem si, aha, ale já teď ještě potřebuji jako něco jako svýho a co teď jako budu dělat. A musím si prostě protřídit, musím fakt jako od základu prostě tady tomu doma, nejsem spokojená s tím, jak to vypadá, musím to fakt jako od základu změnit. A začala jsem fakt jako hodně intenzivně třídit. Dokonce to vím i na kila, protože jsem ty věci, on byl týdenní swap, swap Prague, a já jsem tam odvážela ty věci. A oni je tam vážej, takže já jsem tam prostě vždycky přivezla plný auto věcí. A jela jsem tam každý den, jsem tam jela, já jsem prostě poprosila moji mamku, ať hlídá malýho a prostě jsem třídila úplně jak blázen. Takže jsem tam fakt odvezla asi přes 100 kilo věcí. Jo. A oni, dobrý den, Míšo, vás si pamatujeme, jste tady byla včera s těma 40 kg, co dneska? To jsem já, ten blázen, jo, co jsem to, a lidi se vždycky nadšeně rozebrali. A já jsem úplně cítila, jak mi to tak jako dělá dobře, jak je to úplně skvělý. A během toho se dostavila odpověď. Tohle je to, co máš prostě dělat. Tohle jako, nebo odpověď, to, co máš dělat. Prostě mně to tak jako přišlo, že jsem měla ten dojem, jako že aha, tak ono by to mohlo být tohle, protože mě to tak strašně jako baví a dává mi to tak velký smysl, že s tím se přece dá pomáhat jako i ostatním lidem.
a to bych chtěla dělat a v té chvíli se prostě do toho dostala KonMari metoda, přečetla jsem si knížku, začala jsem to sama testovat, začala jsem znova třídit, takhle do hloubky podle KonMari metody, zjistila jsem, že je nějaká certifikace, že se dá takhle pracovat s klientama, no a pak už to jelo. To je super. Ty jsi v jednom rozhovoru si zmiňovala, že skrze metodu Marie Kondo lidi žijí sebe. Žiješ teda teď víc sebe? Cítíš to tak? Určitě. Každopádně. Jo. Žiju sebe a daří se mi opravdu jako daří se mi realizovat to, co chci realizovat. Je v tom taková jako čistota, jo. Já jsem předtím byla dříve jsem byla mnohem víc taková, jako já jsem byla nerozhodná, přišla jsem si taková přehlcená, na mě bylo všude strašně moc variant. A já si pamatuju, že byly i doby, kdy já jsem volala různě jako, já nevím, kamarádkám nebo někomu, že úplně, mně to tykom přijde úplně úsměvný, že jsem prostě podobně jak ty klienti, kteří jako chtějí ode mě to rozhodnutí, tak já jsem předtím byla přesný příklad toho, že jsem si prostě říkala, no já se prostě neumím jako rozhodovat, no já mám ten ascendent váhy, tak to bude tím, jako jo. A vůbec, jako žádný ascendent váhy. Prostě od té doby, co jsem opravdu ty věci snížila jejich počet, protřídila, tak se tam objevila neskutečná taková jasnost a já jsem začala ty věci dělat, já jsem je začala realizovat. Já jsem předtím vlastně hrozně moc pořád jenom uvažovala a plánovala o tom, co všechno jako udělám a nerealizovala jsem to. V tom je pro mě úplně obrovský rozdíl a hrozně si to jako užívám, protože v tom je jako taková svoboda. To přijde prostě úplně úžasný, že najednou mám takový pocit jako aha, tak mám tenhle nápad, no tak já to zrealizuju a všechno je jako možný. Jo, to je super. A to je takovej, já ti úplně rozumím, protože já ty pocity měla a částečně pořád mám jakoby v tomhle smyslu, který ty popisuješ, že někdy se cítím, jako kdyby mě něco jako drželo zpátky a já vlastně nejsem schopná, já vím, že bych strašně chtěla, ale něco mě jakoby vlastně drží k tomu to udělat. A jak ty to teď popisuješ, tak mi to přijde úplně skvělý, jako když to říkáš, že to je přesně ten dojem jako toho, jako plány bych měla, spoustu toho je, ale teď jako prostě to nejde, jako neděje se to, proč se to neděje, víš, že jsou věci, které jdou a třeba pro mě jsou stále věci, které nejdou a když to takhle slyším, tak mi to úplně říkám, ježiš, já nevím, jak se cítila, jak se třeba cítíš teď, že vím, že když teď už jsou věci, které zvládám, tak to je úplně, si připadám prostě úplně, že jsem uběhla maraton, jo? Pro mě je to něco hrozně důležitýho, protože jsem to nebyla dřív schopna dělat a to jsou třeba malé věci, které mě jako třeba, jestli máte úklid e-mailové schránky, to je taky velký téma, tak tam já mám velký problém, velký. To je taková blbost a jenom blbý maily, jo. Takže když to také slyším, tak úplně rozumím, co říkáš. A zajímá mě, jestli se ti do života vrací chaos, i přesto všechno, že už si tu metodu prošla, že ji sama vlastně jako předáváš a zda zvládáš udržovat ten pořádek, právě jako maminka 2 dětí. Jo, to je velmi, také zase velmi dobrá otázka. Tak, jako maminka malých dětí určitě já chci hned jako na začátek říct, že bych chtěla uklidnit všechny maminky malých dětí. Děti dělají nepořádek, všechny děti dělají nepořádek, i v domácnosti KonMari konzultantky, i děti Marie Kondo, všechny děti dělají nepořádek, je to úplně normální. A jediný rozdíl je v tom, že když té domácnosti fakt jako není za stolik těch věcí a je tam dobrý systém, ví se, kam se ty věci jako dají vracet, tak to je takový všechno jako jednodušší, líp se ty věci najdou, je to jednodušší, je to rozdíl a nemusí si pak člověk připadat tak jako strašně moc, jako přehlceně, chaoticky a není pak v tom začarovaném kolečku, jako, že to v té domácnosti prostě jako vůbec jako nezvládá, že mu to úplně jako ujíždí mezi prsty, jo. V tomhle to může opravdu jako hodně pomoct, jo. Já neříkám, že to u nás jako je vždycky ideální, určitě jsou vždycky nějaký takový jako v období, kdy prostě
nemoc dětí, jo, nachlazení, vždycky je to nějaký jako dramatičtější. A v té chvíli si myslím, že je taky dobrý jako netrvat nějak dogmaticky na tom, aby to vždycky nějakým způsobem jako vypadalo. S tím mám zkušenost já, protože já jsem to brala nějakým způsobem jako svoji vizitku, že jako musím dokázat přece u sebe doma, že to prostě všechno funguje a že prostě nemůže být nepořádek. Může. Ano. Prostě chvilkama ten nepořádek je, já s tím jako pracuju, že v té chvíli, když jsem třeba unavená, za každou cenu se to nesnažit prostě dotahovat a uklízet. Ano, mám ráda, když jdu spát, že je linka úplně čistá, že se tam nikde neválí hračky, ale je mnohem důležitější, než abych se úplně jako přetáhla a prostě tam šílela, tak je lepší si prostě v nějaký dny jít jako lehnout a jako nechat to bejt. No a s těma dětma je to prostě běh na dlouhou tráť, hodně o trpělivosti, učit je k tomu a brát to prostě tak, že to samozřejmě není, je to dokonalý v té nedokonalosti prostě. No. Jak na to vlastně reagovala rodina, když si poprvé vyházela 100 kilo věcí? Co na to říkal manžel, jak to celé jako probíhalo doma? Jo, tak manžel, to je asi taky důležitá věc, kterou bych chtěla zmínit. Vždycky, když třídíme, tak třídíme jenom ty naše vlastní věci. To teď vypadá, že jsem měla prostě Takže to se mu nehodí, beru. 2 tuny věcí, jenom já. Ale my jsme tam totiž měli i nějaký věci, ještě bohužel po jako bejvalém majiteli. Takže proto třeba toho bylo i tolik. Ale co na to manžel? Já si myslím, že on byl jako rád, že tam tomu dávám nějaký jako pořádek a navíc jako můj manžel je docela pořádnej a taky má poměrně málo věcí, že on to vlastně vždycky všechny tyhle ty iniciativy tak má vlastně rád. A mně přijde hrozně zajímavý, že ve chvíli, kdy něco vytřídím já, tak jak se uvolní ta energie, tak hrozně často on, aniž by o tom třeba věděl, tak v jiné části domu, tak taky něco třeba jako protřídí. Mě to už tolikrát jako překvapilo. Takže tohle jako chci říct i všem lidem, kteří jako ukazují hodně prstem na ty partnery, jakože tam u nich je jako tolik věcí a ten nepořádek kvůli těm partnerům a že oni vlastně nemají možnost tím něco dělat, tak určitě mají. A partnerům nebo partnerkám, aby jsme byli genderově korektní, tak určitě vždycky jako začít u sebe se svýma věcma a jako pozitivně inspirovat ty ostatní, nikdy nikoho do ničeho nenutit. To jako nefunguje, je to úplně kontraproduktivní. Ne, to nefunguje. A zaručuju, skoro každý tu změnu zaznamená, všimnou si toho, prostě partneři, děti si toho všimnou, že něco je jinak. Když to ještě hezky jako člověk nějak zorganizuje, že to, jako s nějakýma organizérama, že to vypadá i tak jako pěkně, když je to všechno tak jako vertikálně poskládaný, tak lidem se to líbí a zajímá je to. A často je to namotivuje k tomu, že prostě sami nějakou změnu udělají, takže... Mně tady napadá otázka ještě kolem rodiny, vlastně kolem těch dětí, což si myslím, že ocení právě maminky nebo tatínci, který řeší ten prostor s dětma. A zajímá mě konkrétní otázka, kterou jsem právě včera v souvislosti s tím tříděním, když jsem si dělala průzkum, tak jsem sama dělala. A to je vlastně nějaký jako, protože u mě padla ta věta, bude se to hodit pro sourozence, který ještě jako není plánovaný, není tady, není prostě to, ale jak ty tohle vnímáš v tomhle případě? Vlastně, jak ty pracuješ případně s rodinama, takhle, kde ty děti jsou, anebo i sama doma, s vlastně věcma, které jsou pro potenciální další členy domácnosti? No, tak tam záleží na tom, jestli máme i teoreticky ty plány, jako že bychom se ještě rozšiřovali jako rodina, tak tam je pak ten úplně nejlepší způsob v podstatě vždycky po těch měsících, že v začátku jsou to měsíce, co to dítě odroste, ty věci, tak je prostě začít dávat někam do označený krabice, kde máme nadepsaný ty měsíce a můžeme to pojmout tak, že prostě já osobně teda upřímně prostě dávám pryč řadu věcí, které jsou už prostě jako zničený. Jo. Strašně často ty fleky, já teda beru ve všem ekologickým, možná, že něco brutálnějšího to jako dává ty fleky, ale máme často ty věci, jako jsou docela flekatý, občas jako jak je dáváme dokola, tak jako zašíváme nějaký dírky a tak, jako, takže ty věci jako často už
zažili. Často mají jako doslouženo. Takže pokud plánujeme další sourozence, tak si to dávat někam prostě do sklepa na půdu, někam si to takhle jako organizovat, vždycky to tam vyprát, složit a nechat to tam. Další možnost je vlastně to pravidelně odnášet na ty svapy a vždycky si z toho svapu zase jako odnést tam ty menší věci a přinést si ty další, ale to teda předpokládá, že úplně si tak jako nenechávám, jako pro ty další sourozence, jenom že to dávám tak rovnou jako do oběhu. Jasně. Což jsem dělala víc s prvním synem. Teďkon s dcerkou, s Aničkou, to mám taky trošku jako jinak, protože třeba na to nemám úplně tolik taky prostoru prostě chodit na ty svapy a takže už to takhle úplně jako nedělám. To mě by pak zajímaly i tvoje nějaký tipy na tvůj úklid v digitálním prostoru, protože se mi teď líbilo, jak jsi říkala, že jsi offline. No to já jsem byla měsíc, vlastně před tebou měsíc jsem byla já, měsíc offline. No, to je super, to bylo super, nebo když jsem to dělala, už ani nevím. To je strašně zapozující. Já jsem si u toho hrozně věcí uvědomuji, víš, o těch sítích a tak, takže... No, já jsem totiž jako vlastně nově na Instagramu. Já jsem tam aktivně asi od února. A pro mě je to hrozně chvilkama, mě to jako baví a zároveň mě to chvilkama úplně štve, že si jako říkám, takový ten pocit té povinnosti třeba s těma storíčkama, jako že bych tam něco každý den měla dát a mě to jako chvilkama úplně jako... Já si pak říkám, že to za to nestojí to jako dělat. Já vím, že to je jedno z doporučení, že prostě to jako se musí, ale nemyslím si, že za každou cenu každej musí to dělat, že vlastně ta radost a v tom to právě cítit a když to prostě nebudeš dělat s tou radostí, tak je to jako na pikaču. A nebo ať ti to dělá někdo jiný, kdo prostě tam hodí jenom odkaz na článek a tak, ale jako mně se nejvíc osvědčilo to, že když fakt cítíš, že chceš něco těm lidem říct, tak to fakt udělat, připravit si to, klidně si to natočit a pak to tam teda jenom pousnout a jako to už může být bezemoční, jenom prostě to. Nebo to udělat hned, to tam dát, ale rozhodně to nemít jako, že každý den, když to necítíš, tam něco rvát. To si nemyslím. To si nemyslím. Ale já vím, že to jako pomáhá. Já vím, že to pomáhá, když budeš aktivní každý den. Já vím, že to pomáhá, když hodíš post každý den. Jo, ale... Já na to taky tak koukám, protože to bylo v jednu chvíli, furt jsem si jako říkala, no jo, jak jsem si udělala kurz na Instagram, víš, a algoritmus chce to algoritmus. Pak jsem říkala, a mě bude jako řídit život algoritmus, na to se můžu jako vykašlat ani omylem. Jako. Ne. A vlastně myslím si, že je hodně zajímavý téma, co si jako člověk může pořešit, když tak teď jako uvažuji nad tím. Ty jsi vlastně člověk, který řeší ten úklid přesně. A vím si, že jako úklid v tom digitálním světě je fakt strašně důležitý a to ti krásně začne jako vrtat hlavou, že jo, filozoficky. Co teda s tím? Jako, že si tím může otevřít úplně nový téma tobě jako... Jo, mně se otevírá, no, hodně. No, jako ty, jako člověk, který to... Pracovat, no, jako... to je zajímavý vlastně. A teď si jako uvědomit, aha, takže... že budu prostě tady učit lidi digitálnímu detoxu, tak se musím sama teď teda nějak seznámit se sítěma a říct si, co od nich chci. A jak s nima pracovat? Přesně na tom teď jako pracuji, že já mám vyloženě pro sebe strategii, protože mám pocit, že jak se mi vymknulo z ruky předtím, vždycky se to někde najde, tak se to teď přetransformovalo v to. No, a je to s těma sítěma, jo, s tím Instagramem konkrétně, jo. Takže já jsem se musela opravdu jako úplně odpojit a úplně to jako nechat bejt, protože mě už začalo i štvát, že jsem jako začala nahlížet na svou realitu, co bych jako mohla natočit a co bych jako vymyslela. Jo? No, co a jako... to ti normálně začne tohle dělat, to jsem měla při cestování, že jo? No ale to je takový, jako jak si člověk pak užívá. No neužívá. No. Ti hrabe. No. Jako, a pak já jsem teď byla v Malaze a říkám Marťasovi, tyjo, to je tak hezký cestovat a vzít ten foťák jenom když chceš, to je tak fajn, jakože prostě někdy to hobby nemusí být práce nebo naopak, jo? Musíš si tom buď najít ten balans a fakt si dávat pozor. A nejít přes to, anebo prostě holci třeba přiznat po čase, prostě už ne, no, už to prostě nejde, nemůže to být práce, třeba to cestování, víš, nebo něco, já nevím, no. Je to, všechno má svý, prostě vždycky se a často i ta práce, která tě baví, tak přijde bod, kde najednou jsi jako robot prostě, protože už jedeš, už to umíš, už to znáš, už to prostě a najednou se třeba ta radost začne vytrácet a teď to musí člověk jako zachytit, když jsme se u té tvý radosti, a jako uvědomit si, OK, co se děje, jako kde jsem a kde chci být a proč se to děje a jak s tím pracovat. To je prostě furt. Se vším, to je úplně neuvěřitelný. Se vším. Jo, je to tak.
Je to hustý, no. Přijde mi to strašně zajímavý. No, takže já jsem ve fázi, kdy vlastně si dávám teď off a jako už se mi tak nějak jako vlastně odpovídám si na spoustu svých otázek, na kterých jsem neznala odpovědi kolem sítí, tak si myslím, jako, že už vím a že vlastně jenom si to musím teď jako natvrdo už dopřiznat a říct, a tak to bude. A je to dobrý. Jakoby vlastně to přijmout. Že jsem to ještě jako nepřijala nějaký věci, že třeba nebyla jsem ochotna je udělat, ale ta síla přijde až tím časem asi, kdy se to jako vstřebá, víš, že třeba je dost možný a cítím to, že mě volá jako být úplně mimo sítě. Mm-hmm. Já tomu nesmírně rozumím. Já jsem tam chvilku, ty to děláš dlouho, já jsem tam chvilku a mě to úplně smetlo a já jsem zjistila, že pak úplně ztrácím. Jako, já začínám pak být napojená místo takhle, tak začínám být napojená do telefonu, jo. A ty si říkám, no to ne, jako. To je fakt podle mě strašně nebezpečný. Je, no. Ale tak a pak tam přichází to druhý já, který řeší ten biznis a tu práci a vlastně to racionální já, že jo, který chce vlastně jakoby a ví, že to je dobrý nástroj komunikace s těma lidma a oni jsou taky rádi za to, ale když přece potom třeba já bych teď zjistila, že mi to fakt nedělá dobře a že vlastně opravdu to do toho života mýho nepatří, tak vlastně si musím jako uvědomit, abych říkala tu pravdu nejen sobě, ale i těm lidem. To jsou prostě taky ty hodnotové věci se dějou, že jo, prostě je to hrozně zajímavý. Prostě... Přesně tak, aby člověk byl jako autentický. Nebo protože mě je hrozně proti srsti dělat něco, co není autentický. Ano. Takže já se s tím, pro mě je to fakt velký téma s těma sociálníma sítěma, jo. To rozhodnutí, co jako vůbec pustím ven, jako z té mojí reality, co vlastně nechám jako lidi jako nahlídnout a to je zajímavý téma, to jsme skoro... To máme už na podcast tady. Je to jako hustý. To je na samotný podcast, to povídám. Teď je to pro mě hodně aktuální, no, že jak jsem si dala i ten měsíc pauzu a teď jak jsem se vrátila, tak už to zase vidím, jak už prostě si to už se mě to tak jako pomalu, už se to chytá, jako jo, a je to hned? A hlavně je to geniální, jako prostor sociálních sítí je naprosto geniální, to nevytváří jeden nějaký tamhle Zuckerberg, to prostě dělá takový chytrý hlav, který dostanou super peníze a prostě to dělají s nějakým přesvědčením jejich a je v pořádku, je to jejich, ale dělá to věci, jako, to nedělají blbí lidi. No jasně. Jako, jo? Takže jsme jako lapeni docela v zajímavých jako systémech, který, když člověk vůbec neví, že se dějou, tak se říká, tak já jsem teda fakt hroznej, prostě já jsem závislý prostě na blbém telefonu, že on to není blbej telefon, je to chytrý telefon a je hodně chytrej a jako přechytračí tě kolikrát. Takže... Jo, a je to všechno právě přesně takhle vymyšlený, aby to člověka tak jako lapilo. No jasně, protože tak to ví snad každej, jako, nebo mně to přijde, že tam není zase žádný konspirační teorie tam nemusí být, to je prostě úplně jednoduchý, tak přece prodává se tam reklama a cílem reklamy je zaujmout zákazníka, no tak to seš ty na těch sítích, že jo. Ty jim zvedáš čísla prostě, když scrolluješ. Takže oni potřebují udržet tvoji pozornost. Jak udržuješ pozornost? No různýma prostě metodama a ty metody se používají na sítích a na všech možných webech a to je jednoduchý, jako tam není. To je sranda. No, každopádně, víš, co mě zajímá? Já bych se chtěla ještě pobavit konkrétně o tobě a vlastně co v tobě probudila ta KonMari metoda, protože já jsem na webu našla, že tady cituju, KonMari metoda úklidu domácností se pro mě stala mnohem více než jen technikou vedoucí k zorganizování věcí a úklidu, stala se životním stylem, který mě přivedl ke změně myšlení. Co se konkrétně vlastně změnilo? My jsme se o tom už částečně bavili, ale že bys to teď měla jako nějak pojmenovat, protože spousta lidí si řekne, co? Jak to myslíš? Cože? Změna myšlení. What? Jo. No, jako právě, my už jsme se o tom bavili. Přesně v tom duchu pro mě prostě ta hlavní změna myšlení byla v tom, že jsem se jako dostala k tomu podstatnému, že jsem vlastně odstranila jsem to nepotřebný a podařilo se mi konečně prostě probojovat k tomu, jako kdo jsem, co chci, jakým způsobem, co tady vůbec chci jako dělat na tom světě a vlastně realizovat to. To je pro mě vlastně ta největší změna, to, že jsem tady, že spolu mluvíme, že prostě
jsem začala točit nějaký jako videa, že jsem se otevřela tomu, že vlastně z té soukromí Míši já jsem jako nedávala vlastně vůbec nic jako nikam. Jo, předtím jsem se fakt úplně jako odřízla, úplně totálně jako od všech, jo, my žijeme prostě tak jako skoro na samotě u lesa, takže jsem jako udělala najednou pak to jako rozhodnutí, že prostě to začnu jako dělat jinak. Pro mě je to jako obrovská jako změna, prostě taková jako transformace a musím říct, že jako teprve teď mám ten pocit, že jako žiju sebe sama a že se jako realizuju, protože dřív jsem tam měla takovej zvláštní jako pocit, jako kdyby oni můžou a já ne. Jo, jako kdyby ty ostatní jako mohli si nějak jako dělat něco zajímavého a já vlastně ne. A to je hrozný nesmysl. Takhle to prostě vůbec jako nefunguje a myslím si, je škoda, myslím si, že nejsem sama, kdo má ten vzorec. Že si lidi jako neplnějí ty svoje sny nebo nedělají něco, co je opravdu jako baví, protože mají pocit, že to je něco hrozně jako vzdáleného nebo nereálného a pro mě právě ta cesta k tomu, abychom to realizovali, není, že si prostě uděláme nějaký další kurz jako XY, ale je opravdu prostě být doma a vypořádat se se stavem svých věcí. Ve chvíli, kdy prostě v tom mým prostoru je čisto, včetně prostě těch věcí, tak pak se začíná dostávat teprve ta jasnost prostě v těch jiných jako oblastech. No to je hezký nakopnutí do nového roku. Si můžou lidi říct, že možná začnou tím jedním šuplíkem a uvidí se, kam je to dovede. Určitě. To je super. Na závěr otázka, Míšo, co pro tebe znamená svoboda? Jak bys to slovo pojala? Jak bys ho definovala za sebe? Jak to cítíš? Tak svoboda. Pro mě znamená svoboda, že žiju sebe sama a v takové jako autenticitě a opravdovosti, že vlastně jako nežiju jako pro někoho. A je v tom pro mě hraje v tom roli pro mě jako v té opravdovosti upřímnost. Že jsem vlastně nějakým způsobem jako, že si dovolím být autentická i v tom, že třeba to, co řeknu, tak nebude vždycky pozitivní, nebude se to prostě někomu líbit. Opravdovost jsem se svobody udělala opravdovost, ale podle mě to tak jako hezky souvisí, že si prostě opravdu jako dovolím si být sama sebou i za cenu toho, že se to někomu jinému prostě nelíbí, tak to je, já prostě tady nejsem, mým úkolem není tady prostě naplňovat očekávání jako někoho jiného, možná tak nějaký tam nahoře, ale tam nejsou ty očekávání, to si dáváme my sami. A takže opravdu žít prostě co nejautentičtěji a ze srdce, bez ohledu prostě na to, co to udělá. Děkuju moc. Děkuju všem, kteří jste doposlouchali až do konce. Kdybyste se chtěli dozvědět více o Míše, tak budete mít dole v popisku podcastu určitě její web, kde má i články a samozřejmě se s ní můžete propojit. A ještě jednou děkuju, Míšo, tobě, že jsi našla ten čas, že jsi sem dorazila, že jsi sdílela tady sama sebe, svoje pocity, dojmy, myšlenky a přeju ti všechno nejlepší do nového roku. Já moc děkuju za pozvání a já ti taky přeju všechno nejlepší do nového roku. Děkuju moc. Děkuju vám za poslech a za podporu. Doufám, že se vám podcast líbil. Pokud ano, budu moc ráda za jeho sdílení, za hodnocení na Apple Podcasts, za sledování nebo odběr podcastu na Spotify. Máte-li chuť, můžete podcast podpořit a mít přístup k veškerému obsahu v plné verzi a bez reklam na jednom místě. Čeká na vás ale mnohem víc. Odkaz najdete v popisku. Mějte se krásně a slyšíme se brzy u dalšího dílu podcastu Nastav duši.